Na tenhle vzoreček je zapotřebí počet ok dělitelný třemi. Na ukázku jsem nabrala 33 plus dvě krajová oka, vždycky na dvě jehlice nabírám. Začneme první řadu. První oko sejmu. Odpočítám si tři oka. Jedna, dvě, tři. Jehlici vsunu mezi třetí a čtvrté. Naberu přízi, protáhnu. První oko upletu hladce. Zbývající dvě spletu dohromady obratce, jestli se mi to podaří. Tak. A takhle se vzoreček opakuje až do konce řady. Jedna, dvě, tři. Sunu mezi třetí a čtvrté oko, naberu, protáhnu, upletu hladce první oko, zbývající dvě, spletu, obratce. Jedna, dvě, tři, mezi třetí a čtvrté, protáhnu, upletu hladce, a spletu, obratce. Takovým způsobem pokračuju až do konce řady. Tak, první řada, krajové oko pletu obráceně. Druhou řadu pleteme všechny oka obratce. První sejmu a ostatní až do konce řady obratce. Další řadu upleteme hladce. Krajové oko sejmu a všechny oka až do konce řady pletu hladce. Krajové oko obratce. Další čtyři řady jsem upletla lícovým vzorem. To je lícová strana hladce a rubová strana obratce. Můžete si uplést 3, 4, 6, kolik se vám bude líbit. A další řada pokračuje stejným vzorkem jako v první řadě. To znamená první oko sejmu. Odpočítám 3. Podsunu. Protáhnu. První oko hladce. A dvě spletu obratce. Jedna, dvě, tři.
20. A dvě spletu obrace. Jedna, dvě, tři. Protáhnu. Pletu hladce. Dvě spletu obratce. A tak pokračuju až do konce řady. Teď ještě upletu další čtyři řady lícového vzoru. Krajové oko sejmu a pletu až do konce řady obratce. Ještě upletu jedno opakování vzorku. První oko sejmu. Jedna, dvě, tři. Protáhnu. První oko upletu hladce. A dvě spletu obrace. Jedna, dvě, tři. Protáhnu. Upletu hladce. A dvě spletu obrace. Jedna, dvě, tři. Protáhnu. Hladce. Tak a zase až do konce řady. Poslední oko obrace. Takhle vypadá vzoreček jednoduše. A takhle je z dvojité příze. Je takový silnější.